Vážení milí posluchači, vítám vás u mé další pohádky o chlapečkovi, který neměl rád nový rok. Takže byl jeden chlapeček, který ráno vstal a šel do obchodu. Když šel tak do obchodu, říká si, je, proč jsou ty obchody zavřené? A divil se a říká si, aha, teď je vlastně nový rok. Tak šel domů a začal vzpomínat na rok 2020. Říká si, to byl tak krásný rok, po naučení na závěr čas nevrátíš. Pokud se vám dnešní pohádka o chlapečkovi, který neměl rád nový rok, líbil, dejte like, samozřejmě, že ji můžete i sdílet.